To zbyla ty? Jak bych se sem asi dostala? Ale no. Měli jste vidět ty vaše obličeje. Promiň, já jsem si říkala, že vám s tím ještě trošku pomůžu. Myslíš si, že ti uvěřím, že bys tohle stvořila ty? No, já chodím teďkon s jednou bytovou designérkou, víš? No. Moc šikovná holka. Jo, je to pěkný. No, tak ale příště se běžte už realizovat jinam, jo? Halo. Nechci, aby moje hadi dostali šok. Obyčejný díky by stačil. A příště se ho neptej, co si dá, je to chlap. Takže ten se před tebou ještě chvíli bude přetvařovat, ale s ním všechno, co mu dáš, a rád. Papa. Papa. Promiň, Alena je prostě... Alena je prostě Alena. Já vím, ale má pravdu. Dík. Dneska jsem viděl tu ségru od Vicky, jak se fláká. Myslím si, že se zadělává na další problémy. Tak Tereza je zvláštní. Něco si není v pořádku. Na první pohled je divná. Jakoby měla dvě osobnosti. Tak z Vicky to taky nebyla na první dobrou úplná pohoda.